Vítám vás u prvního dílu ze série Středeční stvoření. Tohle bude jenom krátké informační video o této sérii, která naplno začne už zítra. Na Instagramu jsem se vás zeptal, jestli byste novou sérii chtěli a vaše reakce byly pozitivní, takže tuhle sérii zítra začneme. Mimochodem, pokud mě ještě na Instagramu nesledujete, tak to určitě spravte, protože tam máte šanci rozhodovat o videích, napsat mi nebo se dozvědět spoustu informací o zákulisí mých videí nebo o zákulisí natáčení Pirátů z Karibiku, popřípadě jiné informace a zajímavosti z filmu. Odkaz najdete v popisku nebo zadejte do Instagramu Perla v lahvi. Díky. Teď si řekneme nějaké informace o této sérii. Proč právě Středeční stvoření? Středeční je docela jasné, protože pokud se nic nepokazí, tak budou videa vycházet vždy ve středu. A proč stvoření? Protože se v této sérii budeme věnovat pouze zvířatům, stvůrám a pololidským stvořením, které se nacházejí v Pirátech z Karibiku. Videa budou kratší než ta klasická ze sérií Pirátské životy, Jackův list a Zázračný kompas. Budou trvat v závislosti na délce tématu, které budeme probírat, takže asi od 45 sekund do 3 minut. Bude to jenom něco kratšího navíc k hlavní sérii, protože jinak bych to asi časově moc nestíhal. Zvířata jako opičák Jack nebo papoušek pana Kotna ale pořád zůstanou v sérii Zázračný kompas, protože jejich životy jsou obsáhlejší a délkou by hodně vynikaly ve Středečních stvořeních. Můžete mi do komentáře napsat, co si o této nové sérii myslíte. Pokud by vás napadla nějaká nová série, kterou bych mohl do budoucna začít, taky napište do komentáře. Budu taky rád, když mi dáte odběr na YouTube a follow na Instagramu a budu se na vás těšit u zítřejšího prvního plnohodnotného videa z této série. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.